Takže ahoj! Ahoj! Toto není chyba ve vašem počítači. To je chyba v našem počítači. A tímto se s vámi chceme přivítat. Začínáme dělat náš vlog. Já se jmenuji Bark. A já jsem Globox. Konečně si zapamatoval svoje jméno. To říkáme pravej. No to je Já poprvé jenom jednou. Já třikrát to je jedno. O, vidíš. Takže začínáme s videovlogama, gameplayema, recenzema a podobně. Zapomněl si na hudbu a ústřížky filmů, které se nám líbí. Jasné. Budeme dávat nějaké filmy. A třeba 3 nejlepší scény. Nebo 4. Nebo 5. To je jedno, prostě tam budeme dávat různé scény. 3. Ne. Takže musíme začít nějak. Takže tady je začáteční video, abyste se nějak představili. Jména už víte. Samozřejmě. Tak, co bychom vám o nás řekli? Na mě neukazuj. Dobře. Takže, co bychom o vás řekli? O nás. Takže. No, tak mě to jedno, řekni něco, co tě baví, nebo tak. Já hodně poslouchám muziku a taky jsem docela velký pašman. No, tak to já zase tak velký pašman nejsem, ale spíš hraju ten fotbal, trošku se hýbu, aktivně. Jasně. Nesměj se. A poslouchám hudbu. Já se taky hýbu. Však jo? Musím se převalit. Trošička práce. A ještě hýbu prstama. Hej. Teď jsem ti to řekl, hej. No dobré. No to jsme trošku odbočili od daného tématu, ale nevadí. No, takže. Co bychom ještě řekli? Ke každému videu můžete dávat komentáře, to je přece jasné. Můžete nám napsat, co si o nás myslíte, nebo co tam chcete, abyste v tomhle videoblogu viděli. Nebo klidně ještě cokoliv víc. Napsat svoji oblíbenou písničku a my si ji poslechneme. Jo, a řekneme, jaký na ní máme názor. To samé platí i s hrou, i filmem. Tam je na písničku. A to je jedno. Jo. A hlavně, že jsme skoro dotočili tenhle blog. Ano. Teda první díl. Takže dávajte nám otázky, nápovědy, cokoliv, co nás bude zajímat. Ale hlavně nebuzerujte, děláme to poprvé. Hlavně dávejte lajky. Sdílejte. A když se vám video nebude nějak moc líbit, dejte palec dolů, i když budeme moc smutní. No jenom teď mě to půjde jedno. No dobře, dávejte palce dolů, ať víme, co si o nás myslíte, a hlavně dávejte odběry a palec nahoru. A sdílejte. Sdílejte. Tak tahle písnička je z filmu Říká to. a název písničky je Aladdin Motherfucker. Je to vlastně parodie na známou písničku od Snoop Dogga, myslím. Jo, je to od Snoop Dogga, ale teďka si přesně nevybavuju, jak se jmenuje název. Nevadí. Co už, to si najdete na YouTubeku. A když ne, napište pod video. Jo, anebo taky máte smůlu. Taky možnost. Na konci skoro každého dílu vám uděláme nějaké překvapení. Jediné překvapení, co nás nečekejte, je odhalení. Možná se vám odhalíme v dalších dílech, pokud nám to půjde. Nebo pokud budete spokojeni vy. Jo. Mimochodem, moje postava vlastně vznikla z Raymana, pokud znáte tu hru. A moje postava vznikla z názvu přetvořený na šále. Mám tam sice napsaný trošku něco jiného, ale nějak jsme to předělali. No, pohoře, fotbalový klub by měl divně. Ano. Kdo by si dával jméno podle fotbalového klubu? Jenom debil. Proč tam byl rugby? Americký fotbal. To by už stačilo, takže Dost kravinek. tento program jsme si stáhli, takže moc s tím ještě neumíme, takže kdyby byly nějaké chyby, tak se vám omlouváme. A zkusíme to do příště opravit. Ano. Budeme dělat i nějaké scénky a budeme na konci dávat někdy i pokažné scény. Což bude velmi pravděpodobné, protože si vždycky chytneme buď záchod smíchu, nebo se nám něco nepovede. Nebo se strapníme. No, Což jako se strapujeme už normálně. kdekoliv. Ano. Kdekoliv, kdykoliv,
čímkoliv. Ano. Tak už to ukončíme, ne? Ten první díl. Tak, mohli bychom to pomalu ukončovat. Tak já se s váma loučím. A nespomeňte to, co jsme vám říkali. Co jsme říkali? Aby lajkovali, komentovali a sdíleli. Ano, lajkujte, komentujte, sdílejte. Tak ahoj. Ahoj. Tvora jedna. Střílej.